Čau lidi, já jsem Dave z Fiftu a dnes tu máme první fifťácké let's play video. Není to takový ten let's play, na který jste zvyklí, bude to trošku sestříhaný a některé části zrychlíme a ukážeme si několik důležitých momentů ze hry. Budeme hrát hru Marvel Champions, kterou vydává FFG a společně se za hrdiny hostíme role a budeme se snažit porazit padoucha před tím, než splní svůj velký plán. Tak a než se to pustíme, tak si ukážeme, jak se ta hra hraje. Takže Marvel Champions je kartní hra typu LCG. LCG znamená Living Card Game a na rozdíl od Magicu, vlastně když si dokupujete různé balíčky anebo rozšíření, tak vlastně víte, co si kupujete a vlastně nejdete na slepo, takže víte, co dostanete. Tak naším cílem hry je porazit jednoho z padouchů. Vlastně ve hře jsou tři scénáře v podstatě, kde každý scénář je nějaký hlavní padouch a do toho má nějaký hlavní plán. Tak my, aby jsme ho porazili, tak musíme snížit jeho životy na nulu a zároveň zabránit ho ďábelskému plánu, aby se naplnil tím, že vlastně budeme snižovat tady tyhle žetony hrozby a postupně ubírat. Padouchové životy se vlastně nastavují podle počtu hráčů. V tomhle případě je to 14 krát počet hráčů, takže v našem případě to je 42. Tak a aby naplnil ďábelský plán, tak semka musí být umístěno tolik žetonů, kolik je zase 7 krát počet hráčů, takže v našem případě 21. Takže každý z nás hraje za nějakého hrdinu a vlastně ještě před hrou je tam možnost si předpřipravit balíček, to je vlastně ta deckbuildingová část, ale my používáme startovní v rámci pravidel, takže jsme nemuseli nic řešit. Kolo se hraje na dvě fáze, s tím, že máme fázi hráčů a fáze padoucha. Tak ve fázi hráčů my budeme vlastně hrát akce, útočit na něj, bránit se a podobně. Takže pak ve fázi padoucha se vzmocní svých sil tady Rino, který zase na nás bude útočit a tady plní ten svůj ďábelský plán. Tak když je hráč na tohu, tak vlastně ve svým tohu může zahrát libovolný počet karet, kolik chce, dokud na to má nějaké zdroje. Abyste zahráli kartu, tak musíte vlastně zaplatit tolik zdrojů, kolik je tohle číslo vlevo nahoře. Takže například, kdybych chtěl zahrát Spider-Woman, tak musím odhodit tolik karet, aby se mi počet zdrojů tady dole rovnal tomuhle číslu. Takže například, kdybych odhodil tyhle tři karty, tak můžu zahrát tohle spojence. A tohle vlastně platí pro všechny karty. Karty jsou 4 typů. Máme spojence, vylepšení, podporu a událost. Spojenec, vylepšení a podpora se vlastně vykládají před váma a ty zůstávají na stole, dokud nejsou nějakým způsobem zničení. A karty typu událost jsou takzvané, dejme tomu, instantky, kde vlastně po zahrání zahrajete jednorázový efekt a potom jde zpět do odhazováku. Dále, co můžete zahrát, je spustit vlastně vaše karty, které máte na stole. Většinou tam je napsané svou akce. Někdy po vás ta karta vyžaduje, abyste tu kartu vyčerpali. To znamená, že ji otočíte, takzvaně tapnete, podehrajete efekt a do konce kola už ji nemůžete zahrát. Dále, co můžete dělat, je, že vlastně můžete změnit svoji podobu, takzvaně z alter ega na hrdiny, anebo naopak. To smíte pouze jednou za tah. Každá vaše strana má limit ruky, tak na to pozor, a zároveň každý má jiný efekt. Dále se svým hrdinou, nebo vlastně se svojí postavou, můžete taky teď zahrát akci tím, že ji tapnete a zase odehrajete tuhle akci. V podobě alter ega, když ji tapnete, tak si smíte obnovit až 4 životy, nebo podle té hodnoty, co máte tady nahoře. Tím, že si na tomhle kotouči zvednou životy o 4 do maximální hodnoty. Na straně hrdiny smíte buď to zautočit, anebo mařit plán. Útočit znamená, že jednoduše oberu tolik životů, kolik je ta hodnota, na zase kotouči tady to padoucha. Takže teďka bych mu tomhle případě dal za 2. Když bych mařil, tak odeberu tolik žetonů, kolik je tohle číslo z hlavního plánu. Takže kdyby tady byly 3, tak zmařím a odeberu 2 žetony. Pak je tam ještě hodnota obrany, ale ta probíhá pouze v fázi padoucha, kdy vlastně můžete odečíst jeho útok a to si ale ještě ukážeme. To samé vlastně můžete udělat s kartou spojence, kdy ho opět tapnete, vyčerpáte a buď to zautočíte, anebo maříte plán. S tím rozdílem, že pokud tam má takový symbol hvězdičky, tak během téhle akce postava utrpí jedno zranění. Jo, to v podstatě znamená, že vlastně ten padouch se bránil proti tomu spojenci. Jo, spojenec má taky počet životů, což je tohle číslo, a jakmile se naplní nebo převýší, tak váš spojenec umírá a jde do odhazovacího balíčku. Takže to jsou nějak ve zkratce vlastně naše akce během naší fáze. Poté, co každý odehraje své akce, tak můžeme libovolný počet karet z ruky odhodit a dobrat si zpět do limitu ruky. Zase dávejte bacha, v jaké jste podobě vaše postavy. No a teďka přejdeme do fázy padoucha. V téhle fázi vlastně vyhodnotíte těhle plet kroků. První znamená, že na hlavní plán položíte tolik žetonů rozby, kolik je tohle číslo, krát počet hráčů, takže v našem případě bych položil 3. Druhým krokem je, že vlastně padouch se nás aktivuje na každého hráče zvlášť a podle toho, v jaké jste podobě. Pokud jste v podobě alter ega, tak znamená, že plánuje. Na hlavní plán se přidá tolik žetonů rozby, kolik je tohle číslo, plus se otočí karta z tohle balíčku, to je takový modifikátor. A podle toho, kolik je symbolů tady dole, se přičte té hodnotě plánování. Takže by dával za 1 plus 1, 2 žetony hrozby.
Pokud jste v podobě hrniny, tak na vás padouch útočí. Na vás útočí zase opět tou hodnotou a opět se otáčí karta modifikátoru. A ještě předtím se musíte rozhodnout, zase budete bránit nebo ne. To buď můžete se spojencem, anebo s vaším hrdinou, tím, že ho vyčerpáte a vlastně od toho útoku odečtete tu hodnotu. Takže kdybych se teď bránil, tak otočím modifikátor, opět přištu tolik symbolů v hodnotě útoku, takže bych dostával za 3, minus 1 obrana, takže bych si ubral 2 životy. Po tomhle kroku si každý hráč lízne kartu střetnutí a v pořadí hráčů každou vyhodnotí. Tak tam může nastat buď to vylepšení padoucha, nebo na vás bude plánovat, případně útočit a tak dále. Vždycky jsou tam nějaké negativní efekty, takže na to bacha. A po vyhodnocení karet střetnutí se předáže tomu prvního hráče a jdeme opět do fáze hráčů, kdy hrajeme zase akce, útočíme, bráníme se a snižujeme tuhle hrozbu. Takhle budeme vlastně hrát do té doby, dokud buď neporazíme Rina, anebo on neporazí nás. Tak jo, tak se to asi můžeme pustit. Bude se kat. Takže já hraju za Tonyho Starka, neboli Ironmana, který má teda pomalejší start a v podobě Tonyho Starka budu vlastně začínat, budu si vylepšovat svoje brnění na to, abych se pak mohl proměnit během té hry na Ironmana a pak dávat prostě silný damage protivníkovi. Já hraju samozřejmě za Petra a Spidermana. Spiderman je takový univerzální, mít tak jako všechno možný. Mám tam zamíchaný karty spravedlnosti a tím můžu mařit ďábelský plán. A já mám Carol Danversovou, neboli kapitánku Marvel, kterou moc lidí nemá rádo, ale dává dobré šupy, takže já se postarám o to, aby dlouho nevydržel. A zároveň taky mám prostě generování více energie. Takže si berem 6 karet? Jo, takže si neberem 6 karet, takže všetci mají 6 karet. Moje akce tady tyho Tonyho Starka je, že si můžu podívat na 3 karty, co se teda udělám. Jo. Jednu z nich si vyberu a další odhodím na odhazovací balíček. Ta helma, viď? Jasně. Tak tady mám platidla. A to nevadí, když to někdo vidí, ne, ty karty? Je to vlastně kooperativní hra, spolupracujeme. A Dave rád hraje s tím, že má prostě karty na stole, protože to tady nevadí, když to jako vidíme. No, to hraje poprvé, takže buďte na ně milí. My to stejně nebudeme číst, protože tady má těch každý karet hodně, že? Tak když hraješ tuhle kartu a zaplatíš 2 zdroje, můžeš klidně dát jedno vylepšení nějaký a nějakou kartu třeba, nevím. Jasně, jasně, chápu. Takže když bych to zaplatil třeba těma dvouma, nebo jasně. Tady tím taktickým shieldem. No, může být. Že, dobře, takže tady tím bych to zaplatil. Tak. A teďka máš akci Alter Ego, což je Alter Ego, tak tomu kartu můžeš vyčerpat a zvolíš si hráče, takže sebe si zvolíš, aby si z odhazovacího balíčku vzal vylepšení technika. Takhle. Jo, a to tě jak kdyby přišlo zpátky do ruky. Jo, a tady to tady nechávám? Nebo? Jo, to necháváš, ale akorát tapnutá, přesně tak. Jo, do ruky, že mi to jde. Jo, že to nemůžu zahrát, jasně. Když zaplatíš, tak jo, jasně, no, chápu. Já tady ty dvě bych chtěl použít. Jasně, to bych chtěl. Takže když tady ty dvě zahodím a nechám si to hned. Okay. Byl to boj. Tak asi dobrý, nebo ještě mám něco zahrát? Asi nebo, dobrý, nebo, no. Nebo mám jakože no, použít nějaké... Nechceš, no právě no. Já tady zahraju kartu Helicarrier, která mi umožní, když ju vyčerpám, tak někomu zlevním jednu kartu a nemusím to být přímo já. A zaplatím ju tady ničím. A zahrajem tady ještě kop z pavučiny. A já jakožto Peter Parker jsem tady vědec a mám jeden zdroj každý kolo zdarma, takže to zaplatím dodatečnýma 2 kartama a dávám 8 damage, 8 pecek. Už jo. Už rovno 8, no. Takže jde na 34. A pak ti můžu ceny zlevnit tu jeden zdroj, jo, kdybys chtěl. Jo, pecka. Tak já se na tobě počím, jestli můžu jeden zdroj. Díky. Tak, holka, já tím pádem mám jeden, a ještě tady odhodím 2. Takže holka šel do hry, a ten umí to, že jde do hry se 4 žetony šípu, tak a poté, co přijde nosled, což je vlastně nějaký nepřítel, který padouch může vyvolat, tak mu hnedka udělím 2 damage. Hele, prout energie za 0, tak tím si zase můžu nabíjet pomocí zdrojů těchto blesků, a když to odhodím tu kartu, tak vlastně za každou energii vlastně mu dám 2 zranění. Jo, já to nabiju. Takže tady mám 3 energie a nabiju se ji takhle za 3. Tak, ještě vložím stanici Alfa za jeden zdroj. Tak, to můžu vyčerpat, abych odhodil jednu kartu ze své ruky a lízl si novou. A když bych byl Carol, tak by si lízl 2, ale už nemám co odhodit, takže. Tak ještě můžu zvolit jednoho hráče, který si lízne kartu, chcete někdo huši? Tak já si líznu třeba s něco objevím. Můžu si ještě vyměnit. Hele, tak to vyšlo to hezky. Takže používám stanici, tapnu, odhodím kartu a líznu další 2.
Podíváme se, co umí kapitánka. Asi směrnu až zautočím. Takže dám za dva a Hokaj půjde taky. Tak, tomu si jeden vrací a má to tím pádem za 3 damage. Tyjo, já si myslím, že jsem silnej, ale by mu dával ty větší damage než já. No, musíš vydržet, jo. Potom, jak se přepneš do té druhé strany, tak pak budeš dominovat. Tak jo, tak my jsme asi skončili fázi hráčů. Ještě teda můžeme odhodit libovolný počet karet a dobrat si do limitu. Jo, já už mám třeba teďka limit 5 místo 6, tím, že jsem kapitánka. A všechny vyčerpané karty se aktivují. Tak jo, a jdeme do fázi padoucha. Tak, padouch plánuje, takže dáme 3 čtvrtiny hrozby. Tak a teďka se aktivuje na každou z nás. Takže nejprve jdeš na řadu, to znamená, že jsi alter ego, takže na tvé plánuje. Za 1 plus 1, takže za 2. Ještě teďka, kdybychom měli nějakou kartu, tak to lze aj něčím negovat anebo snížit, ale asi nic takhle nemáme. Takže 2 hrozby, na tebe taky plánuje. Takže to mám 1 plus 0, takže 1. Tak a na mě útočí. A já se bránit nebudu, ještě máme hodně životu. Tak to mám 2 plus 2, 4 damage. No. Tak to je třetina dolů. Tak další krok, karta střetnutí. Takže teďka každý postupně vyhodnotí kartu střetnutí, počínaje tebou. Hele, žoldák ti přišel. Tak když vám přijde žoldák, tak to máš před tebou a vlastně, když se padouch aktivuje, tak se zároveň aktivuje on. A klasicky buď to plané, no útočí, s tím, že toho můžeme zabít, tím, že mu snížíme životy na 0 a má 3 životy. Tak. A dále má efekt stráž, takže vlastně, kdybych ty chtěl zautočit na padoucha, tak nemůžeš, protože on ho brání. Jo. Takže ty musíš první zabít jeho. Vedlejší, jo, vedlejší plán. Tak, vedlejší plán jde do hry, stejně jako hlavní plán. S tím, že teda tenhle my nemusíme za normálních okolností zrušit, ale tento nám zrovna symbol blokuje, že pokud bychom chtěli odebrat tyto žetony, tak musíme nejprve odebírat z tohle vedlejšího plánu. Tak a žeton tam je tolik, zase podle tohle čísla dvakrát počet hráčů, takže 6. No a co tam mám já? Já tam mám posun. Tak při odhalení padouch plánuje, to znamená, že opět 1, otočí se karta, plus 2, takže za 3. Tak no, už tam máš trošku hromadí. Jo a posouvá se žeton pro mě hráče. A můžeme opět do fáze hráčů. Já jsem Peter Parker, takže já si to zase jednu kartu zlevním o 1 a dodatečný má tady 3 zdrojema. Zahraju Daredevil, no. Který poté, co provede zmaření, tak udělí ještě jedno poškození nepříteli. Tak toho, okay, rov... jako... toho rovnou využijeme. Maří mu ten vedlejší plán. Jo, protože má povinný kvůli tomhle. Dokonce musím. To bylo zmaření za 2 a tím pádem schytám, on schytá, jo, ale zároveň dá jedno damage. Nepříteli. Takže jde na 30. Jo. Můžeš klidně i jemu, kdyby jsi chtěl. No. Na něho totiž zahraju něco jiného. Za odhození tady blacketky. Tak black dáme, ketky. Tady připojím k tomu Nosledovi věc, že když je poražen, tak odebereme 3 hrozby z plánu, což by nám zase mohlo pomoct. Protože třeba pokládám, že ho sejmeš, ne? Jsi velký a já. Ty mi vidíš do karet, ne? Takže... A já se přepnu do Spidermana, abych... co chcete, mám do něho spíš zautočit, nebo mám mařit mu za plán za 1? Možná spíš ten útok, když dáváš za 2. Tak já jdu do něj a dávám mu za 2. Já se na to počím zdroj na helikariér, abych měl taky. A doplácím 2 energie. Tak tu rovnou použiju. Další 2. Fotonový úder, 5 poškození. Pokud si za tuto kartu zaplatil ten žlutý zdroj, což jsem udělal, tak si ještě líznu kartu. Líznu si kartu a 5 damage. Má ještě 23. Ok, zmaří za 1. Kapitánka bude taky mařit za 2. Tak můžeš Starku. Yes. Já si koupím tady ty 2 vylepšení. A zaplatím, čekej, tu třeba 5. Tady tu, nebo tady tu. To tam je vylepšení, to si chceš. No právě, no. Právě. A ještě si vezmu ty 3 karty. Jo, genius. To už je druhá rukavice. A nebo rukavičku, a Nick Fury. Ale ten Nick Fury je docela dobrý. Sice jenom na jedno kolo, ale udělá pepno na plechu. Jak jsem řekl na začátku, jsem Iron Man a musím si vybudovat dobrý brnění, takže tohle zahodím. Ale já si můžu postavit jenom tohle, že jo? Jenom tuhle, protože to zapadím do rukavicí. Teď si tohle tapnu. A rukavice si vrátím jakoby do ruky teda. A tady v tom už mám docela věnec, myslím, že má takhle hlavu. A teďkon bych se měl teda přepnout do toho Ironmana teda. No a teďkon já vlastně to nějak musím všechno sečíst, že jo? Máš ještě zbroj, nabýváš životy, ta ti dává plus 6, takže dostáváš hlavně plus 6. Jo, jasně. Jo, to je vlastně jak zároveň za tvoje maxima, tak i aktuální hodnota. To je 15. Já začnu tady asi hlavou. Začnu hlavou. Helmou. Ta odebere teda jeden
jednu hrozbu tady z toho plánu. Yes, to je můžu oba dva životy otočit takhle. Že bych prostě mu ubral dva životy. Tady mážu. Tady ta, tento výzbroj, tam je zase nabije, takže já když ji tapnu, tak mě zase nabije a já zase udělám. Tady na druhou stranu, jak to je zajímavější. A teď. Až ho tak je kaput. Mělo to pavoucí štěnici, tam říkám. Když je poražený, odeber tři hrozby z plánu. To jde na můj diskard. Jo, přesně tak. Takže untapy. Jo. Ty si musíš počítat, kolik máš teďka ten limit. Teďka máš limit vlastně jedna plus za každý vylepšení, co máš. Pět, to není vylepšení, to je podpora. Takže jo, tak jdeme v fázi paducha. Hlavní plán hrozba. To znamená zase plus tři. Tak teďka se aktivuje, takže na tebe utočí. Bráníš se? Já se nebudu bránit. Jo, takže ti dává za dva plus za dva. Takže čtyři. Damage. Jo, nezapomeň, že když na tebe utočí, tak si lízáš kartu. Přesně tak. Tak jo, tak na ně utočí. Já se bránit taky nebudu. To sebe pošlu. Hele, mám to za tři. Tak jo, Iron Man, co ty? Ty jsi hlavně aktivovaný. Tak ty se bráníš. Asi ne, že máš 15 životů. Nemusím, no. Nemusíš, ty to vydržíš. Jako 2 plus 0, takže za 2. Tak jo, a kartu střetnutí každý vyhodnotíme? Padouch a každý nasled na tebe zaútočí. Jaja. Tak opět útočí. Tak on, no. Takže zase za 2 a bráníme se. No a tady mám pak kartu přerušení. Jo, vlastně, že ty máš tuhle, tak to nemusíš, tak uvidíme, kolik to bude. Je to za 3. Tak se to... Jo, použiješ to? Použijem. Jasně. Já tu mám předahlení, jsem hrdina, padouch na tvé útočí. Dobře, tak asi další kolo vylečím. Takže to vezmu do sebe. Takže za 3. Jo, mám ještě 2 HP. Já mám to stejný, co ty vlastně. Jo. Stejnou. Takže já klidně to nechám do sebe. Jo? Já mám plus životu. A to neřeším, víš co? Za 3. To je jako ve škole. A to jsou karty v mý ruce. Tak, kdybyste to nepoznali, tady to už je moje zbroj. Tak, a já potřebuju tady ten supersonický úder, protože když budu lítat, tak dávám damage za 8 a to prostě chci. Zaplatím to třeba tady těma dvouma. Nechám si totiž tady ten symbol. Aby si mohl lítat, to je nějaký mentální zdroj, něco takového. Halka si nechám, protože to je ten kruťák. Abych mohl lítat, tak já potřebuji tady to utratit a dám si lítání. Jo. Je to tak. Třeba tady ten. Boom, za 8. Co je událost? No, že se dostane a pak to jde. No, pak se jde pryč. No a teďkon tady mám jeden a tady mám dva a... Tak dej nám za 3, že pak přijde druhá úroveň. Jo, takhle. Takže tím pádem teďka jsme sejmuli první level, hnedka nastává druhý. To jako není konec, jo? Není, to ještě pokračuje. A máme na dohry vedlejší plán rozbít a sebrat. A semka přijde hrozba teda podle počáteční hodnoty a pak za každého hráče, takže dohromady tak bude 5. Tenhle symbol znamená, že když dáme kartu střetnutí, tak první hráč tahá a jdu navíc. Kdyby tam těch symbolů bylo víc, tak pak ten druhý hráč tahá a tak dále. Je to, že momentálně, kdo bude první, tak bude tahat dvě karty střednutí místo jednoho. Ale není to povinný ten levelejší pán zrušit oproti tomu minulému. Takže, ale asi to tam nechceme. Jo, počkej, takže on jakoby, já ho sejmu, on se takhle obnoví a já ještě jo, můžu dodělat. Jo, takhle, jasně, doktor, dobrý. Takže já tady mám ještě útok za 2 teda. No. Takže já teda, ty jsi mi odebral 2, že jo? Tady odeberu jednu hrozbu, tady z tohohle, že jo? Tak. A teďko já se ještě vyresetuju panáčka. Tak a můžeš ještě s panáčkem. A teďko asi bylo lepší zmaření, ne? Když odbírá za 2. Jo, určitě, jasně. Jo. No, takže takhle a to dám jeden. Já tady zahraju 2 zdroje a dám, posílím tě, ať můžeš zmaření plus 1, protože já jsem... To natrvalo? Nice. To natrvalo. Pak tady zahrajem energii a můžu odebírat z plánu. Okay. Tak já mu tohle omařím. Já mu dám tak velkou šupu. Odsuď. A teď se teda otočím a mařím mu teda ten jeden. Jo, nice. Tak utratím ten zdroj energie, aby si vylečil poškození a lízl si kartu. Takže heal 1, draw, tak. Za 2 platím sílu vedení, když platím modrou kartu, tak to mám 2 zdroje. Tak a tam mi dává do konce fáze plus 1 zmaření a plus 1 útok. Každé postavě, takže jak hrdina, tak i hokaj. To dám ke spojenci. A ten získává taky plus 1 plus 1. Tak, teďka pošleme pro energie, tak za každý tento žeton dávám 2 damage. Takže mám 5, krát 2 je 10. To je silná nezávislá žena, teďka použijeme kapitánku a dáme 3 útok. Na 30. Tak jo, tak teďka hraje paduch. Tak přidáme hrozbu na plán, takže zase
plus 3. Takže Auromene, útočí na tebe. Tak určitě to přežiješ, asi tam víc, jak tam jsem plus 2 není. Tak a je to za 4. Tak na tebe taky útočí. Jo, tím pádem si ještě ližeš kartu, tak ty to máš za 5 tím pádem. Tak zabráním všem pošetím. Zase, stále to vzad. Já mám 7 HP, a to se taky pustím. 3 plus 2 za 5. No ty. Ups, ale mám 2. Ještě jeden teda střetnutí, počkej, to ještě nekončí. Hele, máš tam jako atentátníka. Při odhalení zvol buď utrpět 2 zranění, anebo umístit jednu hrozbu na plán. Hrozbu? Dobře. To musíš zabít, abys šel pryč ze hry. Ujajaj, to znamená, že přebytečné poškození, kdyby se bral spojencem, tak jde do tebe. Tak Starko, mám pro tebe závazek. Obchodní potíže. Můžeš změnit podobu na alter ego a potom musíš zvolit jednu z těch dvou možností. Tak, buď ho vyčerpáš, Tonyho Starka, anebo vyčerpáš každé vylepšení, které kontroluješ a ta karta se odhodí. To nezní moc dobře. Tak já jedu, Peter Parker. Hraju tady další kop z pavušiny. Já dávám 8 damage. Dej otočíš, jo? Já mám tam. Co? Já, jo. Já mám tam 8. Otočím a vygeneruji si stroj a vyléčím ti 2. Oh, nice. Ať nám ještě chvilku tam přežiješ. Takhle, já tady povolám posily. Můžu si vybrat odhazovací balíček libovolného hráče a zaplatit cenu a dát spojence do hry. A já pokud vím, tak jsem tady zahodil Nika Furyho někde. Tak ten stojí 4, takže tady mám 1 a 4. A ten když přijde do hry, tak udělá nějakou neplechu. Buď to 2 hrozby z plánu, 3 karty si lízdu, anebo 4 poškození. Tak to asi 4. A si dále to rovnou do něj to pošlu, takhle za 2 hezky. Plus tady kapitánka to dělá to samý, tam mu dá tady za 2. Takže Hawkeye dá 1 plus 1 je 2. Mutual umře. Teď jsem si odejmul, že jsem mohl zabít tu neschoda, ale nevadí. A protože můžu, tak se ještě vyléčím, aby se neřeklo. Já si za Tonyho Starka vezmu 3 karty. Třeba žulíka si nechám. A teď konci ho vyresetuji. Jasně. Tuhle si vezmu, tuto klidně zaplatím. A ještě Hulka musím zaplatit 2 kartama. A to zaplatím třeba těmahle 2. A já se ještě přepnu do režimu lítání teda. Žolíkem. Použiju teda tady ten, kdy odhazuju vlastně z tohohle balíčku, že jo? A jakmile tam padne blesk, tak tolik mu dám damage teda. Jo, dáváš mu jeden a pak plus 2 za každý blesk. Raz, 2, 3, 4, 5. Tři blesky, to je 6 plus ten jeden, to je 7. Hele, a ještě on má tady taky nějaký schopnosti, že jo? Potáhneš kartu a podle symbolu, který na něm bude, tak uděláš jednu z těch věcí. S tím, že může klidně odejít i ze hry. Takže já mu dám prvně za 3 teda. Jasně. Dostávaj ten zpátky. A je to packa. Takže máme za 2. No ale ještě mám jako, můžu ještě někoho střílet, jestli potřebujete. Jo, ještě můžu jasně tam propackovat. No. Teďka jsme porazili teda druhou fázi. A je tam ještě expertní verze, že se dá jako hrát i třetí. Ale pro základ. No jasně. Jsou 2. Co tady vyříkáš, jak se ti hrál za jenom, ne? A dobrý, mně se to postava líbí, tady ty vaše mě jako oba nepřišly dobrý teda, jo? Abych se přiznal. Jo, ale... Jakože Peter, to je možná tím, že ji neznám, ale Peter Parker mi přijde dobrý, jakože to má tu tetu třeba, to mi přijde docela vtipný. Ne, jakože pro lidi, co mají rádi karetní hry a Marvel, tak to prostě úplně jako... Jo, jako to téma tady fakt velkou roli. Ale to koopka, takže... No, jakože to se mi líbí, že prostě není to takový, že prostě skrýváš karty, víš co, že vám tady můžu ukázat, vy mi poradíte. Ještě mě baví, že to hraju s váma, vy tomu rozumíte. Takže se prostě můžu kdykoliv zeptat a vy mi prostě poradíte. A čím víc to budeme hrát, tak tím méně se budu ptát, že jo, takže dobrý. Co vy, hoši, jaký z toho máte názor? Já bych si rád zkoušel tu expertní verzi, protože zatím jsem vždycky vyhrál v té hře. Takže bych chtěl, aby jednou ta hra prostě mě totálně jako pojela a úplně se nad ní prohrál a řekl si, a umí to ta hra, aby to nebylo jako jenom jo. O čase, než to vyhraju, ale jako dobrý. Jo, mi se taky dost líbí, jakože, a i prej v solo je to dobrý, já solo hry nehraju, ale jako, měl jsem chuť kolikrát si třeba večer dát jednu partičku, takže. A to hraješ taky za jednoho? Jo, to hraješ normálně jednu hrdinu a klasicky si bereš padoucha, jo, s tím, že vlastně ty hrozby se snižují, jakož. Dáváš na počet hráčů. A pak teda k tomu budou vznikat nějaký jako vylepšení. To budou vycházet jako takový malý balíčky, ve kterých třeba vyjde teďka Thor a nevím kdo, ještě je ohlášený Kapitán Amerika a ty si prostě jako dokoupíš dalšího hrdinu, kterýho si jako z něho si ty karty jako sestavíš a zase si stavíš ten svůj jako balíček
se kterým budeš chtít hrát, buď ten, co si přímo koupíš, nebo si to jako nějak poupravíš s tím, co už máš. A můžeš dokupovat i padouchy, aby se jako hrál proti někomu jo. dalšímu. Jo. Ty teda zatím budou jenom v angličtině, ale Blackfire oznámil, že teda bude dělat asi, když se hra bude přeprodávat, takže kupujte. To je velký rozšíření. Takže tam asi víc hrdinů, víc scénářů, to by nějaké nové mechaniky. Tak jo, díky za shlídnutí a dejte vědět, jak se vám video líbilo a případně jakou hru si mám zahrát příště. Čus. Čau, čau. Já jsem z Marvelu, jak viděl jsem ten poslední díl. Ten asi 3hodinový. Ten Endgame, jo, jo. No a já jsem to vůbec nechápal, kámo. Já tady. A to asi nebyl dobrý nápad jít jenom na ten poslední, vidíš? Já jsem viděl ty předchozí. No. Tak to pak mám. Já jsem kámo vůbec nevěděl, co se tam děje, tyho. Já jsem nechápal, na co tam ty lidi koukají. Co ty vole, co tam dělají? Co ty vole? No nic, tak životní chyba prostě. Má.